Dobrý den, vítám vás ve Vavřinči, nedaleko Mělníka. Dneska bych vám rád ukázal rozestavěnou stavbu rodinného domu, který bude mít dispozici 4 kk a podlahovou plochu 110 m². Tak se na něj pojďme podívat. Dům stojí na pěkném rovinatém pozemku o velikosti 900 m². Dům je postaven z porfixu, tloušťka stěn je 25 cm a zateplení dalších 15 cm. Tašky jsou betonové a v oknech jsou trojskla. Dům je připojen na obecní vodovod, kanalizaci a je zde zapojena elektřina. Už zde mimo jiné funguje i elektrická vjezdová brána. Vytápění by podle projektu mělo být tepelným čerpadlem a krbovými kamny. Jak by dům mohl vypadat, se můžete podívat na našich 3D půdorysech a vizualizaci. Jen 300 metrů odsud jsou potraviny. 2 minuty od domu je mateřská a základní škola. Jen 300 metrů od domu je pěkné multifunkční hřiště. V Mělníce jste odsud za 6 minut jízdy autem, kde najdete kompletní občanskou vybavenost. Praha anebo Mladá Boleslav je vzdálena 35 minut jízdy. A to je ode mne dneska vše. Jestli vás naše nabídka zaujala, zavolejte, domluvíme se na termínu a přijedete se osobně podívat. Nezapomeňte se také podívat na webové stránky domu a já se těším, až se tady společně setkáme. Mějte se zatím hezky a nashledanou.